Vadí vám, co se děje v české politice? Ty vole, cože? Jo. Vadí vám, co se děje v české politice? Ne, to je otazník. Tak to je kuň. Protože mě se to volně točí, že tam nemečují ty chlapci. Ale dobře, jedem, jo? Po. Mám něco dělat s rukama? Ne, nemusíš nic dělat s rukama. Můžu to celý zarepovat. Můžu. Tak jej takhle. Tak to je. Ivane, víš, co se stalo? Ne, a podle mě to je málo akční. Musíš přijet, zastavit. Můžu? Cože? Hele, zrovna na to koukám, tak ještě do soboty pořádně zabojujem. A on tom potom může z... A on tam potom bude zvágen, kde to nakládat. Pojďte v pátek a v sobotu ke druhému kolu, blablabla. Tento pátek. Venezuela. Dali ho. Státní rozpočet, 500 miliard schodek. Za měsíc nás čeká další. Těšte se, já se těším. Dobrý. Když ho půjdou lidi volit i tenhle víkend, v druhém kole, tak ho tam dostaneme. A v tu chvíli se koukáme na něj. Pátek a sobotu tento týden nás čekají další... Nás úplně, spíš vás. Vás čekají. Mám říkat vás čekají? To je takový blbý zase.